minus 25 stupňů Celsia. Mrazivé počasí na několika místech Česka komplikovalo také vlakovou dopravu. Problémy mají hlavně dieselové lokomotivy, kterým zamrzá nafta. Na trase Protivín-Písek kvůli mrazu nevyjel jeden vlak. Další měli zpoždění. Výstava před mrazy potrvá až do zítřejšího večera. Dnes by mělo být celý den jasno a stejně jako v noci mrazivo. Teploty v celé republice klesnou minus 7 stupňů. Už v sobotu by se ale podle meteorologů mělo začít oteplovat. Teploty neklesnou pod minus 5 stupňů. Od soboty by mělo také začít sněžit. To se mi rozdrlo pěkně kůže. A na horách to může být i o pár čísel víc. V polohách pod 400 Se na tebe budu brát rukavice asi. Takže meteorologové varují před ledovkou. V příštím týdnu by se pak mělo citelně oteplit a odborníci očekávají teploty nad nulou. Soňa Vachová, televize Nova. V Praze je několik tisíc bezdomovců. Bobby dobrý. Ona se bouchne Bobby, a ty řekneš, Koláče, kdyby dali radši polívku teplo. Papi. Koláče. Prosím tě, mohla by si jít. No, za chvíli. Bobby. Očekávají se i výpadky elektřiny. Stejně to přes víkend Je chudá ta paterka chudá. Chudá jak středem, viď. Přesně krmek, kupe. Si hodně čmuka. Ne. Se musí připravit na nepřetržité sněžení, teploty hluboce pod bodem mrazu a velmi silný vítr, což v této kombinaci představuje nebezpečnou hrozbu. Nikdo zlověstnou předpověď nepodceňuje. V hlavním městě Washingtonu si například lidé vytvářejí zásoby na několik dní dopředu. Je to jako když se připravujete na přírodní katastrofu, na Armagedon. Nekonečné fronty u popladen zrušení přes 4 Snažíme se všem umožnit, aby se dostali včas a bezpečně domů. Jakmile to totiž přijde, budeme zlacovat nepředvídatelné. To je konec videa, naschle.